Dobrý den. Dobrý deň. Není žádným tajemstvím, že od zrodu internetu se celý svět digitalizuje. Ukážeme si, kolik lidí po celém světě používá internet a podíváme se, jak zde tito lidé tráví čas. A nakonec si povíme, jak by ze stále sílícího trendu digitalizace mohla těžit vaše firma. Aby sme si utvorili predstavu o rozmachu využívania internetu za posledných 15 rokov, pripomeňme si, že kým v roku 2000 malo prístup na internet asi 361 miliónov ľudí, v roku 2014 to boli už viac ako 3 miliardy. To predstavuje nárast o 764%. Dnes je online takmer polovica sveta. V Európe sú tieto čísla ešte pôsobivejšie. Prístup na internet má viac ako 75% Európanov. Na každého Európana pripadá v priemere 1,25 predplatného mobilného pripojenia. To je viac ako jedno mobilné pripojenie na osobu. Bez ohľadu na typ zariadenia strávi človek na internete viac ako 1900 minút mesačne, čo je viac ako 30 hodín. A co tito lidé celou tu dobu na internetu dělají? A jak této příležitosti může využít vaše firma? Mnoho uživatelů na internetu nakupuje. Roku 2015 činil celkový objem internetového prodeje zboží i služeb v České republice 81 miliard korun a na Slovensku 700 milionů eur. Sledovanost online videí v posledních 5 letech rostla o více než 100% ročně. Na stránkách sociálních sítí a služeb typu Netflix či YouTube sledují videa denně miliony uživatelů. Lidé tráví hodiny a hodiny vzájemnou komunikací a sdílením obsahu. Téměř třetinu veškerého času na internetu věnují sociálním médiím. Pokud vlastníte firmu, pak pro vás všichni tito lidé, kteří tráví čas online, představují obrovský potenciál. Postupem času se lidé naučí využívat internet k mnoha dalším účelům, které jsou pro vaši firmu relevantní. Sme svedkami moderného zázraku. Internet v takomto krátkom čase ovplyvnil každodenný život v každej krajine a každej oblasti sveta. Svet sa úplne zásadným spôsobom zmenil na digitálny. Je to príležitosť, ktorú môže využiť firma každej veľkosti. Zostaňte s nami a ukážeme vám, ako na to.